vyrážíme na Monte Baldo. Very close? Yes. Yeah. Very left to go. To Monte Baldo, first stop of lane. You have to take the other panoramica. Because here. This is not panoramica. No. This is Sant' Antonio. But with this car, it's too big one to go in the other street. Okay. You have to back down 100 meters. And then Panoramica Street. Jsme se nedostali, protože je to tam prej ústí a dál nemůžeme. A bylo to úplně ticho, bylo se o to. Já jsem se lekla.
hodně úzký. Jako. Dobrý. Tady si to podřu větví, vole. Hej, tady si to podřu větví. Dobrý. No tak počkej, já se snažím kurva zvednout kaštany, vole. Uf. No. No, jsme tady. Jsme nahoře. Na horním parkovišti zastávky lanovky. A jdem. Co mám říct já? Já mám vysoký bod. Pojdeme na Monte Baldo. No pojď. No honím. No jasně. Jdeme. Žovaryško. Bude na tvůj čumák. Na chvilku ti to musíme nasadit. Zjistíme, jak to... Až, takhle to bude potom. Jenom chvíličku to vydržíš, jo? Jo, to je jenom mezi takhle. Lidma. Chvilku, jenom takhle to chvilku, já vím, no. Je to mé nohy. Je? Tak, Ari. Tak. Tak asi. Takhle asi, jo. To bude dobrý. Tyjo, ty vypadáš. Ale tak ničemu nezabrání. Ale teď mu to sundám. Teď si to, dobře, teď ti to sundám, na chvíli. Kulka zvládá to v pohodě lanovku, no jasný. Šikovnej pejsek. Šikovnej, moc šikovnej. Jak se na něj vždycky dívá, to je to lásky pro ně. Ty vole, tenkrát tady byla taková zima, že? Tenkrát tady byla zima, dneska tady 30 stupňů, ne? Vole, to jsme nečekali. Tak, tady se otoč, tak, zapozuj. Nevystrkuj za vod, vole. Na paničku, tady se. Dáme si kávičku. Copa Amaretto. Copa. Jsme na Monte Baldu. Tak jsme se vyměnili. Grazie. A já začnu tím. Co? A nebo ne? Já si dám. Jsem si tady vylepšila ten dort. Z toho, co náš táta nejí. Jo. No, ale jako dobře si to vylepšil. Vá,
Dal si oplateček? Máš jak hostí u svatého přijímání, no. Takže to hůl si dáš. Vyjde mě tady stoleček. Si kurva zase krabičku. To prdele, že si to nevzal. My ti slibili prosciutto. To je pravý italský prosciutto. Jste mohla aspoň pokousat teda. Už si lehni, to je moje, vole. To je strašně dobrý. Jo. Co to je? Víte, kandovaná pomerančová kůra. To je jakože marmeláda. Výborný. Na ty alpaky, že? A pak jsme šli zpátky a tam. No, jsme mysleli, že to čistá vodička, a ono je to, ne, to blatičko, takže ne. Se proběhni, vyčurej. Vykakej, vykakej a půjdem. Jo, zanech tu artefakt, vole. Ano. Však je to bio a pejskovi se náramně ulevilo. Ježíš, to je uleva. Oni tam od si startu s těma padákama, tam nemusíme jít. To se tady náramně líbí, viď? Nám taky. Proč jsem ty hlavo zvědavá, ušatá? Oni jsou všude tady ti. Co to? Paraglidisti? Jejte, tady máte tu vole. Tady nic jiného neuvidíme, takže jdeme zpátky. A jdeme po cestě normálně dolů, protože celou dobu, co půjdeme, tak budeme mít krásný takovýhle výhled. On je hrozný. To je hrozný. That's his thing. Sedni a nauč se hospodařit s vodičkou. Pojď se. Hurá, sláva nás dal zdar výletu, vole. No, teď umírá, skoro jsme vyšli z hospody, vole. Tak vás hodně tady šli úplně normálně. Ty seš z nich největší, nejsilnější, největší bábovka. No jasně, hodnej, hodnej. Jdeme. Takhle krásný to tady je. Podle předpovědi 30 stupňů, ale na tom sluníčku je klidně i víc. Takže si jdu takhle v klídečku. Jsme krásné procházky, tak máme nádhernou procházku. Tuhle cestu jsme šli s Guliškem, s Falkem.
i s Ariškem. Protože tady prostě krásně. A teď ještě to mělo nějak vypadat. A tady krásně fouká. Jeden kamen a druhý kamen. Tak. A třetí kamen za tebe, vole. Ne, pořádnej. Jsi velký pes, tak za to vydáme pořádnej kamen. Tak? Teď jsme toho tomu rozbili. Sorry, vole, jako... Máme tady tři kameny, no. Máme tady... Kterou toho zabijou, vole. Paráda si takhle lítat. Tam u toho hradu bydlíme. Tam k tomu bílému. To je boudě, jo? No, to nevěřím. To těžko teda. No, takže 5,1 km. Prej to půjdem hodinu. A 5 minut. A pět minut. To nezapomínu. Teď může být nejhorší. Tady po těch kamenech. A tak nejdem to poprvé, už to známe. Už víme, co nás čeká. Poprvé jsme to šli z vrchu dolů úplně celý. Teď to jdeme do půlky, to dáme. Tak jdem, tady bude pěkně stín. Tady pěkně stín, to je příjemný. Mamka nezapomněla nic z té hospody, třeba kameru, nebo tak, že ona by pro ní šla, vole. No samozřejmě, ale já nikdy nic nezapomínám. Já se vždycky třikrát ohlídnu. No. No, pejsek je vyloženě nadšený. A to jsme tady prosím pěkně jenom kvůli němu. Jsme mu chtěli udělat radost. Radost. Pojď. Hlavně dnes se šlapne broučka tady malýho. Můžeme se klidně zabít na těch kluzkých kamenech, ale pozor na broučka. Hodně si vybírat kam šlapem. To mokrý a klouže to. Chceš banán? Nechci, děkuji. Nechceš? Ne. Tohle je náš zdechlej pes, vole. No, slečinka naše, vole. Ani nesejde Monte Baldo, co bys dělal, kdybys to měl jít navrch. Máme za sebou první kilometr, ještě 4.
Nevím, co tady cinká, budou ty kravičky někde. Všude to tady cinká. Nějaký kravičky se tady pasou. To je krásný stín. Jsou tady fréři, co to jdou nahoru. Všude jsou tady krásné pastviny. Nádhera, mám kohonem, než přijdou ostatní. Všichni budou. La Goligarda a jdeme to z Montebalda. Lukáša mám delší selfie tyč. Už jsem baterka zas, tak šetřit baterku. Synku. Tak, pes je tamhle. Připáku, vole. No, tam se zaší, hlavně nespadním ze skály. Musím šetřit baterku. My si toho pejska úplně rozbili, chudáčka malýho. A hovno. On to vůbec to nedává. Šikulka, Aryško. To je šikulka. Musíme tě pozbuzovat, pejsku. Tak si to štrádujeme z Montebalda. Je 31 nebo 32 stupňů. Bohužel tentokrát byla tato teplota i nahoře. Oproti obvyklým 15. Pes se někde tamhle vzadu úplně vyřízený. To je krásný výhled. Ale ten výhled, no ono to bude v oparu, to asi nepůjde vidět, ale jako, očkej, půjde. Jen prostě stojí za to, paráda. Že jo, mamko? No jasně. Jsi tady, musu. A jdem. Dívej, kolik je tam vodičky, vodička, vodička, tam je všude vodička, tam jdeme, tam je vodička dole, tam se bude klapet. Ari. Já ti nemůžu, já ti nemůžu. No jasně, státečnej seš, ano, Žaríku, mě tě broučku tak líto, my jsme úplní blbci nepřipravení. Úplní blbci jsme s pánečkem, oba dva. Makej, vole, jsi velký pes, tak běž dopředu, vole. Teď ho podporuješ. To byl tvůj nápad, ne můj. Tvůj nápad? A teď ještě ho podporuješ tom, aby dělal tady tohle, přesně tak, jak malý děcko, když začne řvat. Prostě pojď a on půjde taky. A jdeme, pojď. Nezas, Evo, to, ty se zbláznila, vole, ty ho chceš táhnout, kurva? Pojď, prosím tě. Vůbec ho v tom nepodporuj, vole, víš, jaký on je, vole. On se utvrdí v tom, vole, a nehneš s ním, vole, poneseš 40 kg na zádech. Pojď, vole. Pojď, kurva. Jdeme. Je to zvíře, Kriste, pane, musí zamakat pro boha. Zvířata, vole, putujou tisíce kilometrů za vodou, vole. On tady umde 2,5 kilometru z kopce, vole. Mlčíš? Tak to vidí celý svět, jakýho máme čokla, vole. Kurva. Tady to vzdá, vole. Posraných 5 kilometrů z Montebalda dolů. Do půlky cesty, vole. A on to po 2,5 kilometrech vzdá, vole. Jak se ti leží, pane veličenstvo, vole? Aspoň tu nohu mě sem hoď, kurva, že spadneš. Takže takhle, vole, vypadám, pičo. No to asi nejde vidět, vole. Spocenej, uvařenej, kalhoty mě, vole, prasklý, vole, v rozkroku. Čokl, vole, naše princezna, ten je pičo úplně v pohodě, vole, že? Protože jsem ho, vole, nesl 2,5 kilometru za krkem z Montebalda, vole, na první zastávku lanovky. Takže pejsek ty dostal napít, vole, odpočívá. Já jsem jak hovado, jsme tady 50-100 metrů od auta. A na tohle už se fakt můžu vysrat, na tohle už si pičo starej, vole. Abych kurva já tahal, vole, svýho čokla, vole, a ne čokl mě, vole, skoro v 50, vole.
zasraný hajzl, vole, od malička maso, vole, syrový, kurva, sežere denně půlku krávy. A já ho budu tahat za krkem, vole, to se posral, vole, 40 nebo 42 kilovýho psa, vole. Takhle jsme dopadli, protože jsme úplný kokoti. Psa jsme si přehráli, ten to prostě nedal v tom vedru. Mám spálený placky. Tak pojedem. Aby mi dal aspoň packu, vole. A on tak jako, nejde to, a seru na tebe, pánečko, ani tu packu mě nejel. A máš teda pěkně spálený čelo. Tak fakt, my se nemůžeme vrátit za vláda odpočet. Ne, každý rok jsme tady byli, jak to bylo hezký, protože tam bude vedro, jsme nemohli vidět. A to, že máme psa, vole, slečinku, to jsme tak nějak tušili, ale že až takovou to ne. Jako, bohužel, no, tak vole, to šulínek. To strašně mrzí, no. A tak mrzí, no, tak to nedal, no, je to slečná, vole. Zase je hezký, no, to všichni chválí. No, takže abychom to nějak uzavřeli. Pejsek to přežil, hodně se napil, jednou se poblil a už je v pohodě. Už se sklidnil, stabilizoval se a teď se stabilizujeme zase my. Protože to teda byl zážitek. No. Pejsek odpočívá a my se dáme večeři na terasu. Kdyby jsi chtěl, tak přijď za náma, jo? Planížem. Tohle je naše poslední večeře. Dneska je doma. Na téhle dovolené. Zítra doma. Pejsek odpočívá. Jsme rádi, že to přežil. My taky, že jsme to přežili. Aspoň víme, no. Bylo to teda hodně nepříjemný. Co? Mně ho bylo strašně líto. Nebyl jsem třeba si, vole, papky, ale to se stalo i před tím psům a normálně s tím odkráčelí a nešli to jen prostřední lánovce, šli to až dolů. Vůli vertoval celý a ještě s náma pak lodí do toho. Já jsem si myslel, že jsme největší kreténi na světě, když se nám tohle stalo, tak domácí Talka nám říkala, že se jim to stalo taky. To se takhle na tůře uvařili kuka Španěla. A pak ho taky táhli. Tady měli 20 kilo. Nic, my se tady uklidníme. Zítra ráno zabalíme a trčíme domů. A pejska máme tady pěkně pod dozorem. Dneska je takový horko, že i cikády ještě. Ještě. Cikády na to serou, vole. Ještě jedou. Ne, já myslím, že jenom to serou, že jen takový vedro, vole, že už. Ne, minule bylo jivné na svícené. Na svícené.
Chudáček, malý gulag. Šampione teda. Pojď na šampionku. No jasně. No jasně. Takže pejsek celou noc klidně spinkal. Až teď se probudil, přišel za náma. Napil se vodičky. Měl trochu granulek a teď to je s náma takhle odpočívá. Můj hlas strašně kůňká. Je celý bolavej, ale už je to lepší. No. No, bolavej, já Pachem, vím. Pachem, po těch olivách. Bolavej, bolavej, pejsek. To bude dobrý. No.